slovitně, už je pod náma. Hele, už pouští bubliny. Pouští bubliny jako kráva. Bubliny pouští jako hovado. Je tady 2 metry pod náma. Je no. Ty krávo. Tohle špatný. Pomalu, pomalu. Zajde k němu. Jedu. Jsme zamotaný v krutek jako hovado. Ser na telefon, vypni to. Jdeme ho podebrat, jinak ho ztratíme. Počkej. Nepojedu s tím na břeh. Pojedem. Smotávejte to! Jdeme na břeh, to je zamotaný jako prase. Celý ten prut, co máme? No, oni jsou oba dva.